Vidíme zde výrobek německého výrobce firmy Alpha Innotec, který v roce 2015 v dubnu na výstavě IESA ve Frankfurtu představil novou řadu zemních tepelných čerpadel pod obchodním označením Altera. Tato řada obsahuje tři modelové výrobky, základní model SV, model s vestavěnou hydraulikou SVC a model s vestavěným zásobníkem na teplou vodu VZS. Před námi stojí zástupce řady SVC v provedení s invertorovou regulací výkonu, který byl v letošním roce oceněn cenou Grand Prix na výstavě Forad 2015. Tento výrobek je primárně určený díky svému výkonu v rozsahu od 4 do 19 kW pro individuální instalaci do rodinných domů, případně do menších více bytových domů. Jeho charakteristikou je to, že má vestavěnou hydrauliku pro primární i sekundární stranu topného okruhu. Jeho součástí je i přepínací ventil, to znamená umožňuje poměrně jednoduchou instalaci do topného systému. Základní charakteristikou těchto tepelných čerpadel země voda je jejich vysoká účinnost, to znamená, že dosahují velmi dobrých topných faktorů a energetické účinnosti. Další předností je nízká hodnota účinnosti. Pochopitelně za zmínku stojí i vyjímatelný chladící modul, který usnadňuje transport a vlastní instalaci tohoto výrobku.